Esse já não, escura. Bora pro plano 1. Acho que estamos a ser que ninguém vai se tromper. Não. Graças a ser que é. Será não? Sim, vamos tirar uma porta. Olha o que é, bricha. Pode, bricha. Retiren, černý. Těch keřích, co jsou předáno. Tady dostal, je? Jde ti jeden. Tvoj se zkus to. Vyhledal se. Zvedli. Hejc, černý. Jdeme stavit. Jdu přebět. Jde jeden. Ten automat žije podle mě vacha. Nitro. Hit. Dva hity. Já nemám náboje. Okej, potřebuji, ale... Dead. Automat nitro, no, jsme si zas dali ty vole, challenge. Už byli za řekou? No, jsme si byli jen kůžu, no. Se brodí k řece, sever přímo ode mě. Aha. Tak, pojď blíž. To je to dva. Deset metrů ode mě někde už, vlevo. Ale jak to vidím. Jedna dead. Druhá blázeň. Za barakem. Hit that. Tam někde odstav na chvilku. No, vidím jednoho hráče, ale není mu vidět hlava, protože ho má za vozíkem. Okay. Znáš se levo od mostu za vozíkem. Modrá ženská leží mrtva.
jméno, které se zabilo? Trixie? Trixie. Ok. Láska, jestli byla s tou ženskou, co byla na mostě? Bílý tier 1, chlap? Jo, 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 bílý tier 1, chlap. Tady. To se ti dala hit. Jo. Najdu rozvědat hned. Zléru, jo? Je za ním, tady venku byla. Je u ní, no. Tam. Venku vpravo. Na ochozu, za skladem. Že u tebe někde? A jo. Má někdo mě, no? Zběžel Claru. Nevím, jestli je nahoře nebo dole, no. Někde v léru nebo... Já jsem se v tom prostředku, jo, nejde. Zalušil. Ušuje mě. Hit, dead. To je bílé, okej. Okay. Bílé, jo. Možná je. Thank you.
Doprava není na cestě, já už přebíhá. Zdešel ještě do pravé. Zprava mi střelí. Jeluju se. Chaos. Už větě. Hit. Please, nemám na to čas.